pětináčů, tak jak to provedem? Jak si dostanem do hlízda toho bezbožního? I nejlepšímu člověku je někdy třeba přemrhu, když musí bitvu proti zradě vést. A někdy kousek brnění, i šaška velmi pozmění, když sám se pravda je a líčí čest. Chytrost nejsou žádné čáry a vtip to je naše zbraň. Zapřáhnem je do své káry a vás tam sám ďábel chraň. Moudrý Filip vždycky s námi, v každé bitvě hrdě byl. A jak starý dobrý známý, s námi stále vítězil. Ve vojenské parádě běž děla strážce na hradě, tam připravíš si tajně chytrou les. Kdy samce rádi nemají, tam pěvce vždycky vítají, že písek umí, že nám hlavy plést. Vždyť písek umí princům hlavy plést.